Je čas splatit dluhy, takže mi přihrajete to místo právního poradce pro zlo. Marie hledá řešení. Musíme najít způsob, jak se Poláka zbavit. Vidím. A Vicky je v koncích. Doufala jsem, že už vás nikdy neuvidím. Když mu peníze nevrátíte, tak sem příště přijdu s policajtama a seberu vám všechno. Zoo, premiéra ve čtvrtek večer na Primě.